Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 9 plus odčítání 11 minus. Strana 10, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vybarvěte jednu čtvrtinu. Cože to mám vybarvit? Jednu čtvrtinu, to nevím, co to je. Matýsku, poraď. Kouzelnou tabuli zapni. Tak vidím čtverec rozdělený na čtyři stejné části. Jedna čtvrtina. To je jedna z těch čtyřech částí, čtyřech stejných částí. Obdelník, zase čtyři stejné části a ty jednu vymaluješ a to je jedna čtvrtina. Kruh, čtyři stejné části, jedna část stejná jako ty ostatní se jmenuje jedna čtvrtina. I na hodinách? A jo... I tady najdeme čtvrt, jednu čtvrtinu. Jdu hledat čtvrtiny a ještě je vymalují. Takže čtverec, čtyři stejné části, vymaloval jsem jednu čtvrtinu. Obdelník, čtyři stejné části, vymaloval jsem jednu čtvrtinu. Kruh, čtyři stejné části, vymaloval jsem jednu čtvrtinu. A jak je to s těmi hodinami? Velká ručička, když se pohne od dvanáctky až ke trojce, tak jako kdyby tady vymalovala jednu čtvrtinu, čili čtvrt. Tak i tady vymalují čtvrtinu, čtvrt. Už vím, co to je jedna čtvrtina. Vy to víte taky?